Srážka! KTM-ko šlo k zemi! Nechtěl bych být teďka v jeho kůži. Sledujte, co se za ním valí. Nevydalo. Borci, to musíte takhle! Oh. Ty vole, to bylo super! No. Ah. Právě nastal čas jezdit. Vítejte v dalším díle Bike O'Clock. Dneska jsme vyrazili do Pohořelic na motokrosovou trať. Je tady s náma Peťa Šmí, tohle je vlastně motokrosový trenér a my jsme se tak nějak omylem přihlásili na motokrosový trénink. Podle mě jsme udělali životní chybu, ale říkali jsme, že to chceme probnout. Peťa nás k tomu často motivoval, že bychom mohli přijít k němu pod křídla si zkusit trošku té motokrosové techniky. Takže my jsme vzali ty naše elektromotorky. Peťa nás bude koučovat, jsou tady ještě další dva kluci zkušení motokrosaři s těma velkýma mašinama a myslím si, že jestli někdy máme padnout za vlast, tak to bude dneska. Peťo, jaký si myslíš, že máme šance k přežití dneska? Velký. Jo? Jo, jo, jo. A o co se bude jednat? Budeme jezdit, skrabovat nebo nějaký jako techničku určitě, nějakou? Přesně, nebo? Přesně. Dáme technické věci, pak si zazávodíme, dáme nějaký endurko. Těším se. Battle, jestli teda přistoupíte na nějaký jako battle s velkýma motorkama. No, my bychom se hlavně mohli teďka jít mrknout, proti čemu vůbec pojede. Jo, jdem se podívat. Takže jen tak pro info. Tamhle jsou naše elektrické motorky, Suron a Talaria. Já jsem nasadil motokrosový štýl, oni nosí kšiltovky takhle, motokrosaři. A nejezdí se v helmě? No ne, když seš v depu, víš. No a Damex už má za sebou vlastně stroje Filipa a Toma a to jako vypadá docela velký, ne? Tadyhle Husqvarnička, kolby Raha, tadyhle KTM-ko. No, stoupni si ze zadu k té motorce jenom tak. Jakože... Jo, ona mě má pobrat. To máš jako po ramena ty řidič. Já tady v téhle zóně se vůbec motat nebudu. A tam mám svůj Suron Light B, tam jsem spokojený. 55 kilo. Jdem se hodit do gíru a jo. Vyrazíme do akce. Takže jsme už všichni tak nějak nachystaní v gíru. Kluci jsou ready. Filip a Tomáš, borci, díky moc, že si s váma můžeme dneska zajezdit. Těšíme se, jak dostaneme totálně na zadek. Peťo, budeš na nás hodnej? A na nás? Jak dlouho jezdíte, borci, na motorce? 10 let. 10 let? Já nějakých 6-7 let. To není moc dobrá zpráva pro nás. Snama. Dobrý, tak jo, takže Peťo, o co půjde takhle na začátek? V prvních kolech se seznámíme s tratí a zároveň u toho se rozhýbeme, nebudeme vře hýc, tak rovnou začneme jezdit, aby jsme se nepotili u auta, tak se rozcvičíte na motorkách. Budeme se různě válet po motorce, budeš se natahovat, budeme se napřímovat, zkusí zatlačit do řiditek, zkusíš je roztrhnout, zkusí zatáhnout k sobě, jako různé pohyby, aby když pak pojedeš víc pilu, tak aby tě nic moc nepřekvapilo. Takže ty v tom kole pojedeme takový lehčí tempo, je to úplně lehký. To je kouč, takhle si představil kouče. Jo, takže Damex bude kopírovat, já si dám první kolo tady jo. Za kamerou, jsem zvědavý. Jdu vás smazat, borci. To je podle mě jediná disciplína, kdy jim Damex bude asi stíhat, ne? Tady při tom, kdy... Takže borci si tady dávali takovou rozcvičku, bylo to docela příjemný. Já jsem se snažil odkoukávat, ale je to Ondřej, je to sypký jak svině. Fakt? Brutálně sypká ta trať. Tak já se jdu taky procvičit teda. Jo. Pojďte ještě dát kolo se mnou. Na začátek je dobrý se rozkoukat. Takže teď pojedeme daleký pohled, to znamená, že se nedíváš před kolo, ale díváš se tak nejdál, jak je to možný v tu chvíli. Pojedeš po levé straně celou trať, fakt poctivě po levé straně. Dávej! Dávej, dětku! Ty vole, to plave jak svině! On přijede, cílový skok. Brap!
vole, co to bylo za kozla, vole? Vole. Vlastně. Jako? Skoro jsem jim ujel. Dávej draku! Jedu! Jedeme teďka pravou stopu, jestli to dobře chápu. Protože... Je král. Kde je? Ale on jel špatně. Já jsem tady vyjel někam úplně mimo. Jsem se ztratil, vole. Pojede proti. No těm profíkům to docela jde, no. Ale tamhle je. Tamhle je. Máme. Ale nákloní spočívají. Máš mašinu pod sebou, buď ju tam rveš pod sebe. No, no, no. Motorku pod sebe, no. Tělo je rovně. No. Rovně. A nebo motorka je rovně a ty rveš tělo pod motor. Jo. A tohle se má střídat, jo? Jako? Tyhle dva nákloní můžeš střídat. Mhm. Jedeš draku. Tak borci dostali pokyn a jedou loket na loket. Wow. Tak pojď si, vnitřek, venek, střídačka, yes. Tohle bych mohl... Tak tohle bylo hustý. Daleko. A tady jede hlavní, ty na mě nemají nárok. Hlavní zcela. Dávej draku, už je skoro máš. A jedeš. Yes. Takže kluci už dohání Ondryse. Nechtěl bych být teďka v jeho kůži. Sledujte, co se za ním valí. Jo. Ty kráso, bacha. Bacha máže za zádama. Dáme teda naši jehlu a niť. Alta! V tom si myslím, že budeme silní. Spočívá v tom, že jede vedoucí jezdec, je tam nějaký lídr a skupina jede za něm, snaží se kopírovat. Kdo bude lídr teďka? Tom. Tom. To na Toma. Alright. Tak Tom je rider, který se soustředí zejména na motocross, jezdí tadyhle poháry v motocrosse v rámci Česka. Takže ten teďka povede tady tenhle ten tuhle hru. Takže... Jsem zvědavý, jak se Ondris udrží. Říkali, tady je výhoda, že se nejezdí úplně v rychlostech. Teď mě načadil. Jo, je tam. A čadil mě strašně, na tohle se musím drž rozvědět. Drž se, draku. Wow. Jo, dobře. Tak, je to tady sypný jako svině. Fakt nájezdy na ty šikmý hrany, to je vohu. Ale jo, tady tohle disciplína, jako ve který si docela věří. A Filip je rider, který se soustředí na enduro a jezdí mistrovství světa, jezdil i několik těch šestidenních hardcore závodů endurovejch, což jsou nejtěžší závody, co se vůbec na motorce dá jezdit, takže... Ne. A pojď ho, draku! Alta! Borci, to musíte takhle! Nevydalo! Tady je rýha totiž! Tam je rýha! Flip na jazd do rýhy! Borci, to musíte takhle! Yes! Dobře! Tohle je nejlepší divácká disciplína zatím. To je nejlepší, hochu, to si pojď zkusit, protože to je fakt prdele jak svině. Enduro, Adamex v akci. Strach. Dávej! Mám strach. Váha. Oh, válem předák. Co dám, Max? Wow. Pěkně. Mega písku. Pojď, Jude. Ty vole, co to je tohle? Ah. Easy. Tady ten kanion, ten hrozí. Pytle. Tamhle dali Damexovi teďka brutální výjezd.
Je tam. Je! Tak neudělal chybu, ale... Ty vole, to bylo super! To bylo super úplně! Takže tady ta endurová jízda, kdy jsme jeli v takým šneku, byla úplně mega. To nás docela dost jako s Ondřejem bavilo, protože to byla chvíle, kdy nám borci neujeli o půl kilometru a mohli jsme se jich chvilku držet. Přesně. A je pravda, že ty naše mašiny jsou lehunky, je to podobný kolu, takže tam taková ta trialová alá technika se dá něco jako vymýšlet a je to mega zábavný. No. Je tak. Kouči, co bude další věc, na kterou se vrhneme? Další věc, budeme se učit hodiny. Že teď to uděláme tak, že vlevo točí ve zatáčce, dojedu tam úplně v klidným tempu, jde nám spíš o ty hodiny. Jo? Dojíždím tam, zabrzdím, pokládám nohu na zem, otočím to kolem levé nohy a jedu dál. Uděláme to i na každém skoku. Nějaká vyvýšenina, zastavím, otočím se na ní. Jako zvuk, chápší, že? Zvuk tam není, ale vizuál dobrý náhodou. Ty. Borci tam u sebe, úplně damek tam. Sorry. Dobře, vedu. Školil. Vedu. Hej. Wow. Ty vole. Srážka. Tomas šel k zemi. KTM-ko šlo k zemi. Wow. Tak to jsou věci po dvou deci. Suron šel k zemi! Suron šel k zemi! To byla čertová disciplína tohle. Protože já nechci nic říkat, ale borci jeli tréninkový drill s hodinama, ale jenom šli do sebe úplně. Na loktovačka při hodinách. Centimetr od sebe. Jdeme na další tréninkový drill. Hele, kouč už objevuje krásy elektromotorek. Telefon spadl? Rádím taky už. Bobík je zvyklé. Takže posunuli jsme se na nový spot, našli jsme tady takovej corner transfer a každý si tady zkusí pár nějakých jumpíků. Poled na malé motorce. Kolby Raha a jeho rekordní pokus v quarter high airu. Takže náš skok byl tady tenhle ten transférek a teďka kluci si vyberou na velkých motorkách, si vyberou svůj skok. Freestyle tady přes celou lavici. Přes celou. Hej, tohodle se asi nezúčastním, ale rád se podívám. Já taky. Oh yes. Tak Peťa si tady dal jména hulváta polet v tomhletom gíru motocrossovým. A posunuli jsme se. Ty kráso. Posunuli jsme se tadyhle k dalšímu skoku na trati. Tahle lavice je topová úplně. Jakože ještě malinko rychlost chybí, ale no. Není to aspoň protisvah, takže... Jo no. Jo! Dobře. Tady slyším nějakou hrozbu. Bavili jsme se s Peťou, jak vlastně probíhá klasický motocrossový trénink a říkal jako, že to je o dost větší drill, ať si nemyslíme, že nás jako šetří, že teďka máme v podstatě takovou jako srandu. Já jsem si to tak trošku myslel. Jo, no. Ale je tam strašně těžký se udržet v té sypké zatáčce. Ay, shit.
nevidím. Tyhle zjevil se z prachu. Takže po lehké skákací session přichází chvíle, kterou jsme nechtěli s Ondřejem vůbec zažít, a sice, že borci nás tady přemlouvají, ať si zkusíme nějakou tu velkou mašinu. A los padl tadyhle na filovou endurovou skvarničku. A sice jsme se fakt snažili tomu vyhnout, ale prostě borci, že ne, no, takže... To bude hustý. 110 kg, 400, dvě pade. Kde co je všechno? Vůbec. Vůbec. Spojka je vlevo. Chci posadit víc dopředu. Ten prst na přední brzdě bych oddělal. Vůbec ho nebudeš potřebovat. Už tam můžu hodit kvál? Jo. Nebojíš se o svoji motorku? Nevím. Tak asi už to cvaklo. Tu spojku? Jo, jo. Jde si. Jde si. Ty krávo. Tak to je jiný odpích, vole. Oh. Jo. Ty jo, odlepil jsi to do vzduchu. Ty hustý. Vole, hochu, tak to je hustý. Jako. Mazec. A teďka jsi zkus crosspaint. No to ne. Tamex jde na velkou mašinu. Nevadí. Sorry, co jsem udělal? Čítkem. Obří stroj. Jo, tak pásně. Ty vole, to je, to má sílu jak svině. Tohle mě chtěl zastavit. Tak mám dát neutra. Ty vogo. Podle mě bychom k tomu vůbec neměli přičuchávat. Souhlasím. Souhlas. Ale je to dobrý, je to fakt jako dobrý. Pro lidi, kteří mají k motorkám cit nebo prostě vztah a to, tak to je jako samozřejmě úplně jiný level. Ale pro mě jako bikera, tak já vidím zase prostě ten smysl těch malých elektro. Jo, jo, jo. Oboj ale je nádherný, dobrý. To je pocit super, jako super. Drn, hustý. Tak dnešek máme za sebou, zakončili jsme ho tady tím vypůjčením velké motorky. Za mě mega zážitek, ale asi na ní nepolezu. Je to hustý, budí to brutální respekt. Já jsem rád tam, kde jsme na těch našich malých elektrických na Suronově na Talári, ale tyhle ty velký mašiny, kdo na nich umí, tak je král země koule. Děkujeme moc klukům za pojezd, děkujeme moc Peťovi. Díky, za coaching. Samozřejmě kdokoliv z vás by měl zájem, tak si myslím, že Peťa, tady je jeho Instagram, přijímá jakýkoliv objednávky na tréninky. Je moc šikovný, jde na to trošku jiným stylem než ostatní. Taky se podívejte na Peťův YouTubeový kanál, kde dělá videa z dění z motokrose a je to velká zábava. To je pro dnešek všechno. Pokud se vám líbilo to, co děláme, tak nám dejte like, koment, odběr a těšte se na další videa, protože my jedeme do! Was building on the lecture. Verses coming daily under pressure. Working on the platform.